Dobrý den, dámy a pánové. Omlouváme se za technické problémy tady na burze cenných papírů. Věříme, že se nebudou opakovat a v rychlosti bych zrekapituloval, co jsem začal prezentací před výpadkem. Česká společnost Primoco UAV vyvíjí a vyrábí civilní a vojenské bezpilotní prostředky. Jsme společnost, která vyrábí celokompozitový bezpilotní letoun o hmotnosti 150 kg, vytrvalosti 15 hodin, cestovní rychlosti řádově 150 km v hodině, do letu 2000 km. Jedná se o průmyslový letoun, není určený pro hobby užití a naše společnost vyvíjí tento letoun pátým rokem. Před 2 lety jsme vstoupili na pražskou burzu Trh Start, to znamená právě v tento moment máme výročí a jsem samozřejmě rád, že se burza rozvíjí o nové tituly, jako je Česká zbrojovka nebo Pilulka. Ty naše klíčové trhy, kam Primoco směřuje, neboť jsme 100% exportní společnost, je Asie, Afrika, Blízký východ a v nejbližších měsících a letech předpokládáme i Evropu jako takovou. Historicky k našim obchodním úspěchům společnost prodala první letouny v roce 2018, byly určené do Malajzie. Za tu dobu jsme se posunuli o další destinace, jako je Burkina Faso nebo Uganda v Africe, jako je Irák na Blízkém východu, nebo letouny jsou využívány v regionu Evropy, jako je Česká republika, Slovensko, Finsko a další trhy. My jako společnost Primoco cílíme globálně na trh středně velkých bezpilotních prostředků, kdy naše užití nebo ta oblasti mise, kde se snažíme profilovat, je ochrana hranic, ochrana pobřeží, ochrana strategické infrastruktury států, což jsou liniové stavby, jako je ropovod, plynovod, pátrání, záchrana v geografických aplikacích a tak dále. Letoun díky velkému užitnému zatížení v řádu 30 kg dokáže nést velmi sofistikovanou techniku, která se obvykle používala na větších letounech, pilotovaných letounech, vrtulnících. Takže to základním klíčovým informacím, čím se Primoco zabývá, jsme průmyslový podnik s českými kořeny, kompletní výrobou v České republice. Mezi naše největší úspěchy v uplynulých měsících nebo letošním roku jsou primárně v získání certifikátu kvality ISO 9001 a získání oprávnění vojenské výroby a vojenské projekce vojenských letounů. Naše bezpilotní prostředky jsou určené čistě pro průzkumné mise nebo získávání nějakých informací pomocí senzorů. V žádném případě nevozíme zbraňové systémy, zbraně, munici a tak dále. Nicméně díky sofistikovanosti elektroniky jsme v kategorii vojenského materiálu a letoun v příštích měsících bude certifikován podle NATO standardu. To je jeden z největších úspěchů. Jedná se u Primoca o zhruba třetí stroj na světě s těmito certifikáty, dokumenty. Dále se nám podařilo v květnu, červnu, srpnu, září realizovat několik misí u zákazníků danou i COVID-19 situací. Jedna z nich bylo řízení našeho letounu na dálku na téměř 10 000 km v Malajzii. Létali jsme poprvé
hranice, jak v České republice, tak na Slovensku, Schengen, v délce řádově 70 kilometrů. Jedná se o prvenství zejména ve vzdálenosti a užití takovéto středně těžkého bezpilotního prostředku zde v regionu střední a východní Evropy. Obecně řečeno, v každé zemi, kam jsme prodali letouny, jsme největší bezpilotní prostředek v té dané zemi. A poslední asi takové poděkování vlastně kolegům ve společnosti je, že jsme realizovali nejdelší let v délce 15 hodin letos v dubnu na našem továrním letišti v Písku. Časová osa. Je tam krásně vidět za 5 let ten obrovský kus práce, který tým v Primoku, jedná se o zhruba 30 lidí dnes, realizoval od počátku, od té idei v roce 2014 vyrobit a vyvinout takový prostředek až do sériové výroby, certifikace, nákupu vlastního letiště pro testování a výcvik nových pilotů přes vstup na burzu, přes získání povolení obchodu s vojenským materiálem a tak dále a tak dále. Společnost Primoco byla založena 2 českými podnikateli, Ladislavem Semetkovským, mojí maličkosti, a Gabrielem Fulopem. Já vlastním necelých 65% ve společnosti, free float na pražské burze je 6%. Společnost má managementu 5 klíčových lidí v posledních letech bez změny. Zde jsou nějaké základní charakteristiky letounů. Myslím, že technické specifikace jsou dostupné na našich webových stránkách, takže bych s dovolením přeskočil. Naše firma vyvíjí a vyrábí drtivou většinu veškerých komponent. V tom je naše unikálnost, že vedle designu draku jako takového letounu vyrábíme dnes sami i spalovací motor. Fakticky v našem letounu jsou pouze 3 komponenty, které máme od evropských dodavatelů. Nevyužíváme žádné americké či izraelské technologie. Významné události v roce 2020. Naše společnost v lednu letošního roku získala povolení létat ve vzdušném prostoru Ruské federace. Bohužel díky covidu se ty lety odložily na příští rok. Věříme, že i přes setrvání pandemie budeme poskytovat letecké práce. Jinak náš letoun je takzvaný produkt dvojího užití nebo vojenský materiál, to znamená, je to plně regulovaný prostředek a Česká republika schvaluje jednotlivé nasazení nebo prodej konečným zákazníkům. Společnost získala, jak jsem zmínil, oprávnění projekční a výrobní organizace podle NATO standardu. V tento moment probíhá certifikace letounu samotného. Očekáváme získání tohoto typového certifikátu někdy v průběhu 2. kvartálu příštího roku. Další klíčová událost v letošním roce je let pro policii České republiky. Byla to ochrana hranic s Rakouskem a Slovenskem v květnu, kdy byly hranice zavřené. To samé jsme realizovali nedávno pro slovenskou policii, ochranu státní hranice s Ukrajinou. Lety probíhaly několik dnů ve dne v noci na vzdálenosti až 70 km od pilota, od letiště. Jak jsem zmínil, naše společnost se zaměřuje na úzce vyměřené oblasti, jako je ochrana hranic, ochrana ropovodů, plynovodů, geografické aplikace. Jedna z nových aplikací, kterou v tento moment testujeme a rádi bychom do konce roku uvedli do provozu, je kalibrace letišních radiomajáků. Je to velmi úzce zaměřená oblast užití bezpilotního prostředku. Budeme první na světě, kdo takovou technologií přichází ve spolupráci s norskou společností a s českým řízením letového provozu. Je to služba, která bude poskytovaná celosvětově v průběhu příštího roku. Co se týče hospodářských výsledků, nárůst
nárůst výnosů, prodejů letošním roce převyšuje 1000%. Uzavřeli jsme několik kontraktů, včetně povolení exportu. Konkrétně se jedná v tento moment o 8 letounů, je to Uganda, Irák. Dále čekáme na schválení nových letounů do Malajzie a do Izraele. To je dalších 14 letounů, které věříme, že budou dokončeny a zprocesovány ještě v letošním roce. Dále prodáváme samozřejmě náhradní díly současným zákazníkům a tak dále. V tento moment máme rozpracované obchody řádově za 80-90 milionů euro. Je to zhruba do 37 zemí světa. Naše EBITDA marže představuje kolem 40%. Mapa Primoco UAV ve světě, to, co je červené, je, kde letoun Primoco létal nebo létá. Zelené barvy představují rozpracované kontrakty, které věříme, že v následujících měsících a letech uzavřem. U nás prodej samozřejmě je poměrně náročnější v tom smyslu časovém, to znamená uzavření takového obchodu při průměrné dodávce na začátku 3 letounů jedné řídicí stanice řádově v objemu 1,7 milionu euro trvá 1, 2, 3 roky. Bez ohledu na COVID zájem naopak stoupá, protože současná doba nám spíše nahrává k využití takovýchto sofistikovaných prostředků, ať už pro civilní nebo vojenské užití. Vývoj hospodaření v roce 2020, pololetní výsledky v zásadě za první pololetí jsme byli EBITDA pozitivní, ty výsledky na konci roku budou řádově lepší. Toť vše, děkuji moc a předávám dál kolegům. Naschledanou.